Je tam ryba. Tak tohle je obše velký, velký překvápko. Tak to jsem nečekal. Je tam ryba. Je tam nějaká pěkná ryba. Yes. Co to bude, až to bude? Ty krásu, co to je? Zdravím všechny rybáře, rybářky, rybaříky, zdravím vás do Čech, do Slovenska, do Hanoje, zkrátka do všech končin, kde se díváte na Šonoviny Fishing TV. Jsem na cestě do Jablonce, zastavil jsem se v Mladé Boleslavi, je to kvůli natáčení jednoho takového polorybářského pořadu do televize, na to se můžete těšit, vyjde až na Vánoce, já se vám s tím ještě připomenu. Každopádně po natáčení jsem si dal takovou výzvu, že zajdu tady k řece, k neznámému revíru a pokusím se něco chytit. Mám tady úplně novou sestavičku, je to sestavička na jemnou přívlač od Mistrálu, je to Siro Perch, má gramáže do 11 gramů, 2 m10 m. K tomu tenhle krásný navijáček do zlatého designu, můžu vám pak všechny ty odkazy na použité vybavení dát do popisu. Je to naviják Racer velikost 2000 a oblírek Dancer šňůra je 0,08, je tam fluorocarbon. No zkrátka je tady nová sestavička k vyzkoušení. Složíme si proutek. No, akcička bude jemňonka, to se na to zvedá. Miluji, když se chytá na těžce v přístupných místech. Tady se skutečně blbě stojí a věřím tomu, že nějaká rybka tu bude. První drbanec. Je tam ryba. Tak máme první konečně pěkný útok od hezké rybky. Krásně bojuje. Je štička. Tak ta mě překvapila hezky. To je opravdu překvápko. I s výskokem. Čekal jsem třeba nějakého tloušťáka. Máme tady první úlovek. Na Densra, na sestavičku od Mistral. Je to hezonké štíhlátko a štíhlátko zase pustíme. Pojďme na další nához. Měli jsme další záběr, ale
asi od nějakého okounka malýho. Okounek pronásledoval, dojel až pod nohy. Máme ho tu. Několikrát za to zaútočili, až se pověsil a sám se vysvobodil. Tak nám to usnadnilo práci. Další rybka. To je hezčí okounek než ten, co spadl. No jo. Namočím si ruce od podbráku ještě. To je pankáč. Hezká rybka. Se nám povedlo běháčkovat a už si zase plav. Dáme si další náhozy. Zatím 3 rybičky, hezké, sympatické. Kounek pro nás ledve. Další okounek. Tak okounu je tady relativně hodně. Tak budou tady na mě čekat nějaký šupinatky, který potřebují zachraňovat od utopení.
Tam ryba. Tak tohle je obše velký, velký překvápko. Tak to jsem nečekal. Vypadá to na pstruha. Boží, boží, naprosto boží. Nádherný potočák. No tak to je ovšem překvápko. Upozorňuji, že se nacházíme na mimopstruhové vodě. A tohle je naprosto pecka úlovek. Tak tohle bych fakt nečekal. Teď se zase opírá do toho proudu. Pecka úlovek. Pecka úlovek je tam. Máme ho tam. Krásnej tečkovaný kámoš. Naprosto velké překvapení. Tohle jsem prostě nečekal. Krásnej potočák. Ty barvičky, ty tečky. Milí rybáři, moje prutohodiny jsou opět odměněny. Tohle je zážitek. Sebral to někde pod nohama a statečný bojovník. Tak pstroužku, pápa. Boblírek tedy super. Dancer krásně tancuje. Dance je tanec, takže tenhle tanečník teda zatím válcuje. Máme tady další úlovek krásného bojovníka. Jelec tloušť. Další dnešní rybí druh. Hezká rybka. Tak jo, pápá tlouštíku. Mám radost. Všechno pěkně funguje. Jdem na další. Rybička další. Co to je? To je zajímavá rybka. Tyjo. Tak tohle je hodně podivný. Podoustev říční na woblera. Malinkatý. Podívejte, jak má nosánek.
To je jasná porostvička. Tak to dneska máme teda hodně rybích druhů. Máme vokouny, štičku, louště, potočáka, porostvičku, zatím 5 druhů ryb. A regulérně za hubu, žádný podsekávání. Jo, to bude slušná ryba. Pozor. A je pryč. Škoda. Škoda, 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 škoda. Ach jo. Ty jo. Je tam fakt nějaká pěkná ryba schovaná. Takováhle malá říčka. Taky jsme ulovili šutr, ale předtím to nebyl šutr. Je tam ryba. Je tam nějaká pěkná ryba. Yes, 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 yes. Co to bude, až to bude? Ty krása, co to je? Nějaký bojovník. Cože? Cože? Tady je to úplně nějaký poblázněný. Tak tady je to hodně bláznivý. Podívejte. Nádherný lín na woblera. Tady je to úplně nějaký pomatený, co se týče rybích druhů. Regulárně lína na woblera. Ahoj. Ne, ne, pouštím. Natáčím, víš, na video. Na video. To nikdo nepozná, to ty pustil nebo to prodáváš. No, to já radši pustím. Tak se nám to povedlo, dám ho pustit línačka. No a pojďme na další. Pojďme se ještě snažit. To byl 6. rybí druh. Je to nějaký zamotaný. Co nás dnešek ještě přinese za překvápka, to jsem zvědav. Ale máme 6 druhů ryb. To je hodně nad průměr. Byla tam další ryba. Škoda, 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 škoda. Škoda, škoda, škoda. Tak bohužel váska.
Páska vyváznutá, můžeme pokračovat. Nějaká menší rybka to vypadá, nějaký okounek. Super. Taky dobrý. Každá rybka se počítá. Dneska je to opravdu výživné. Na to, že chytám někde, kde to vůbec neznám, tak se daří moc pěkně. Dneska máme i spoustu diváků, pořád jsou na břehu a čekají, jestli jim náhodou nějakou rybku neprodám. Takže dneska by se dalo i pěkně vydělat. A nebo aspoň tu vyměnit za rajže. Ale vypadá to, že tohle místo už jsme vytěžili. To vypadá na okounka teď zase. Opět. Okounku je tady hodně. A tak je to další pankáč, který nám přispěl do zpestření videa. Super. Jo? Tam taky bol. Fa? Blízko? Tady jo. Já to ukážu. Tak jdu kouknout. Tak půjdeme se podívat na nějaké místečko nové. Tady už jsme to skutečně vytěžili. Tak den seře. Wobbler Dancer, hezky sloužíš. Zkusíme tady nové místečko. Tyjo, to bylo rychlý. Viděl jsem je tam, jenom říkám, zkusím to tam hodit. Bývají ty tlouště apatický, když jsou vidět. Ale tady ne, tady zaútočil hned, to bylo hodně dobrý. Super, další ryba do sbírky, pápá tloušťáku. Pojďme zkusit dalšího. Tady už jsme je vyplašili, půjdeme dál. Budou tady nějaké rybky. Rybky nevím, ale veverka se hned jedna chytla.
I rybky tady jsou. První nához, co jsem to trefil, respektive trefil jsem vodu a netrefoval jsem veverky, tak okamžitě záběr. Krásný tloušť. Tloušťákům se tady daří. Tak pojď, kamaráde. Hezká rybka. Tak rychlovka. Má tady zpátky. Fakt to dlouho netrvalo. Tak zkusíme další nához. Okounek zatím pronásledoval. Ty jsou náhozy. Už jsem se dostal zpátky do formy. Okounek. Dneska je ta rachytačka parádní. Záběrů opravdu hodně. Rybích druhů taky. Tak mazaj, pankáči. Krásně tam odplouvá. Podíváme se dál. Perfektní místo. Opět plný tloušťů. Tak by se nějaké mohlo zadařit. Ale ignorují to. Tady jsou ty tloušti apatečtí. Tak je tady nechám. Loučím se s váma, loučím se s tímto potůčkem přímo v centru města. Bylo to nádherné chytání, plný překvapení, plný nádherných úlovků. Doufám, že se vám všem daří a těším se u dalšího videa. Tak šo noviny Fishing TV. Mějte se, Petrův zdar.